Jestli mi ještě napíšete tenhle koment, tak už fakt končím s YouTubem. Jako, já vím, jako já jsem ty obrázky, jako je ten den a pak jsem to malovala všechny, jo. Jo, ale jako jestli to bude psát, tak se kouknu na váš kanál, dávám dislikey, budete mít smůlu a jo, tak vám napíšu, je to odporný, fuj, smajlík, který blinká, jo, takže co s tím děláte? Ani nic, když mi to budete psát, jo. Hlavně jsem říkala, když mi to takhle budete psát, tak nebudu natáčet. Jenom něco, jo, když budu chtít. Ale když budete psát do komentů, tak ani náhodou. Vlastně mě nemusí poslouchat, ale jinak